Vítám vás u dokumentu o Valerii. Je to velice zvláštní a již vychynulý tvor. Tady mi ještě chybělo. Nefodně, Kristýno! Dělej, vyfodně už! Vajiny palce jsou často odhalené, protože tento druh nesnese vysokou teplotu. Kurva, to jsou ty ponožky do prdele. Bordele, kde se člověk podívá. No! No! Babičko, ticho, já nemůžu natáčet! Meditace beru zcela vážně. Tuto peřinko mám od dětství, sice se možná bičí jak tato peřinka, ale pořád se v ní dá spát! Je hodná jen když spí a chleba nejí. I přes nebezpečné zvuky, vycházející z pokoje, jsme se rozhodli nahlédnout do jeho přirozeného prostředí. To je můj pokoj. A když tu někdo přijde, musí říct hlavní heslo, a to je čajči nebo čaj. A to je hra u hry. Já hraju Roblox, tohle je Adopt Me v Robloxu a mám tu Frostfairyho, což znamená, že to nervý dragon. Někteří odborníci se domnívají, že její genomálie jsou podobné prasetí. My však věříme, že to je jenom mýtus. Její výrazné, ostré tesáky se podobají nebezpečné šelmě SpongeBob. Oblečte se, venku fouká jak z mamuti říti. V přírodě tento druh můžete zahlédnout zcela zřídka. Ale my jsme ji dokázali vylákat. Myslím, že je to asi nejhezčí den v životě. 3, 2, 1. A teď. Vára, běž se okopat, co tady děláš? A nezapomeň si vyčistit zuby a dát si rovnátka, ale rychlo. A ne, že se tam bude zase 2 hodiny loudat. 1 hour later. Ve večerních hodinách se rekreačně udržuje ve formě tančením na TikToku. Zanedlouho ji ale můžete zahlédnout. Valerie, co tam děláš? Já tam ačuji! Kde vyhledává svou potrohu. No, tak teď jsem se rozhodla, že budu mluvit. To bude trochu trvat, ale já se potom rozmluvím. No, co pak Vája? To je takové milý, roztomilý dítě. Každá jste jinačí. Ty jsi hodná a Vája to je rarach. Ale když je toto, je nezbednice, ale je to moja holka malá. Takový nikde není, no. Tak byla milá, roztomilá, no tak roste, no tak se mění. Každé se mění ve svém věku, no. Co ještě? Ty mě dneska trápíš. Kristino, ty jsi tak nezbedná. To teda Vája, to je anděl. A tím končí.